Tak, dobrý den, dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a často na tomto kanále jsou partie špičkových velmistrů a překrásné partie, skoro bezchybné partie, ale možná pro nás může být zajímavé a možná i zajímavější ty naše partie. Partie nás, normálních amatérů, kde děláme spoustu chyb, spoustu přehmatů a prostě stále se učíme tu hru trošku lépe pochopit. A proto jsem se rozhodl udělat video Vaše naše partie, kde v tomto úvodu ukážu svoji partii, jak jsem prohrál a dostal nařezáno od Mikyho Maníka, protože jsem byl slabším hráčem. A kdo bude mít chuť, tak může poslat vaši partii na e-mail, který jsem tady napsal. A já ty nejzajímavější partie, nebo ty nejšťastnější partie ukážu na YouTube a společně si je rozebereme a podíváme se na to, jak hrát ty šachy zase o trošku lépe. Myšlenkou je, že vlastně tím, že si ukážeme naše chyby, tím se trošku zlepšíme a možná to může být zajímavý. Je tady partie Mikyho Maníka, Petr Koutný. Mikyho Maník je bílý, je to šachový profesionál, velmistr a samozřejmě jasně lepší hráč než já. Ale pojďme se podívat, v čem byl v této partii lepší. Já jsem černý a Mikyho Maník je bílý. Černý si přál zahrát nějakou variantu Scheveningena a čím delší varianta, tím lepší, protože může se stát, že vzniklé pozice budou známé tomu černému. Správně, ten bílý hraje vedlejší variantu a tím pádem nutí toho slabšího hráče, teda mě, aby od začátku začal hrát šachy podle sebe a ne podle toho, co má naučené. Normální tahy jsou třeba jezdec C6, rošáda a tak dále. Tah dáma E2 není určitě nejlepší tah v pozici. Myšlenka je honem rychlá velká rošáda zahrát G4 a tohoto střelce dáte třeba do hory přes střelec G2. Takže taková méně známá výstavba a je to dobrý recept na slabší hráče nehrát pro ně, na ně principiální varianty a dávat si závody v tom, kdo zná teorii trošku dál, ale hrát malinko vedlejší variantu a donutit ho hrát šachy. Já jsem teda zahrál E5 a snažil jsem se postavit nějakou variantu Najdorfovu nebo nějakou variantu klasické sicilské. Přichází ještě všecko v pořádku a jezdec C6. Jezdec C6 na tom nemůže být nic špatného a jako černý jsem si říkal, bude zajímavý, jak ten bílý vyřeší tu dámu. Když jsou tam nestejnobarevné rošády, tak od dob Michala Tala platí, že víc než materiál, tady je důležitější aktivita, čas a dobře postavené figurky. Z tohoto důvodu jezdec C6 nemůže být špatný tah a bílý ještě krásně zahrál král B1. Ten tak se často hrává, ten král jakože si pochrání na A2, ale důležitější, že opouští tuhletu diagonálu. Ta diagonála může být často zranitelná. Opouští další sloupec a to je tento sloupec. Často ta věžka chodí na C8 a ten král taky nechce být na tom stejném sloupci, kde je ta věžka. Největší výhoda toho tahu, že nutí toho černého opět hrát své tahy a ten černý teďka určitě zahraje špatně. Když se na to podíváte, tak byste skoro bez přemýšlení zahráli třeba střelec E6, možná A5 a připravili jste si nějaký útok na krále. No a můžete si říct, že ten tah nechápete, ale to jsou prostě ty šachy, které hrajeme. Já jsem zahrál podruhé stejnou figurkou. Zahrál jsem jezdec z C6 na A5. No, podle mě zbytečný tah, protože, jak jsem říkal, při nestejných rošádách je nejdůležitější čas. A ten to ztrácím, protože hraju dvakrát stejnou figurkou. Je důležité mít dobré figurky. Ty nemám, protože hraju dvakrát stejnou figurkou a je důležitá aktivita a tu nemám, protože jsem hrál dvakrát stejnou figurkou a nemám možnost zahrát věc C8. Takže jezdec A5 není určitě tah, na který by byl černý pyšný a to je ukázka. Já věřím tomu, že takových tahů hraje spoustu lidí ve svých partiích a možná o tom ani neví. Věž G1, střelec E6.
G4. A to je ten tah, co mě chybí. Bílý zahrál G4 a ten černý nezahrál ani jedním pěšcem. Je potřeba ty pěšce rozběhnout co nejdřív a nějak ohrožovat rychle toho černého krále. Dobře, věžce 8. Všecko vypadá v pořádku. G5, jezdec na D7 a jezdec na D5. No, teďka je vždycky otázka, když máte dva střelce, jestli je zdravé jednoho střelce dát, anebo není to zdravé. Já si myslím, že moje rozhodnutí zbavit se střelce je docela zásadní rozhodnutí pro celou hru, protože dáváte velmistrovi otečka jakousi výhodu dvou střelců. Já jsem teda vzal střelec na D5 a asi bych přemýšlel, jestli to je zdravý. Samozřejmě, když to nevezmu, tak možná vezme na E7. Otázka, který střelec je pro toho černýho důležitější. Možná zajímavější je bylo hrát tou nejhorší figurkou a teda postavit ji na C4. Třeba takto. Věřím tomu, že by bílý zacházel se svými střelci lépe než já a zahrál střelec C1. A díky tomu, že ten bílý se vrací, tak bych možná mohl mít čas zahrát A5 a A4 a splnit si aspoň jeden z plánů nestejnobarevných rošád, že mám aktivitu. Něco takového to, i když tady stojí ten černý určitě hůř, hrozí F5, takže možná vzetí a to vzetí nemusí brát střelec, ale krásně si může ten bílý zlepšit jezdce, který stojí špatně na B3, stejně hrozí A4 a může napadat střelce a může jít na políčko F5. Takže i tady ten černý stojí určitě hůř. Na druhé straně se rozhodlo zbavit se střelce. Ono z vyššího principu všecko, co je na vašem území, je nebezpečí, tak buď to vyženete, nebo to zabijete. Tak i tohle to byla možná moje myšlenka. Věž D5 samozřejmě. Potřebujete mít tady slabinku, aby na volném sloupci byl opožděný pěšec. A kdyby se to vzali pěšcem, tak tam není ta slabinka na tom D6. Ale když to vezmete věžkou, tak co víte? Máte dvojici střelců, je tady slabinka, jsou tady nestejnobarevní králové rošády, opačné rošády a stát se může to, když to půjde do koncovky, tak ten bílý má tlak na D6, dvojice střelců. No a teďka ten černý určitě měl zahrát jezdec na C4 a třeba jezdec B6 a to asi ne. Mohl zahrát jezdec na C4, ten kůň je zajímavý a ten bílý by asi uhol a třeba A5. A5 věřím tomu, že se to ještě nějak mohl hrát, protože největší problém toho bílého jsou právě dáma E2 a střelec F1. Ono to ještě moc nehraje a ta věžka na tom D5 možná by chtěla být někde tady, ale není tam. Takže nějaký čas by tam mohl být. A teďka z nepochopitelných důvodů, když se na to podíváte, jsem zahrál jako černý jezdcem na C6. Jezdcem na B5 a vezmu nehrajícího jezdce. Ten jezdec nemůže nikam na dobré políčko, nikam sem zatím moc nechce a když se podíváte na nejhorší figurku toho bílého, tak to může být jezdec na B3. A touto výměnou, tímto jezdcem, jsem vyřešil spoustu problémů tomu bílému a vlastně začínám se přehrávat sám svými tahy, protože nerozumím této pozici. Vzal jsem to s nějakou myšlenkou, že dám tady mat. Ano, já vím, že to zní docela humorně, že zahraju A5, A4, věž A8, otevřu si Ačko, nějak tam dostanu dámu, nevím jak, a prostě Fata Morgana, plán, který se nemůže nikdy realizovat, protože na takový plán bych potřeboval minimálně 150 tahů a ten bílý by neměl hrát vůbec nic. Takže nic. Je to C5, když napadám na E4, tak jsem doufal aspoň v tah E3, ale Mickey Maník krásně začíná mě přehrávat a zahraje dáma K4.
se podíváte, ten černý nemá lepší figurky, má slabiny, má špatného střelce a teďka jakoby neměl co hrát. Dáma A5, je to snaha o aktivitu. Na druhé straně jsem říkal, že jsem chtěl hrát A5, A4. Když mám dámu na A5, tak už to A5, A4 nejde, takže nějaká ta aktivita tam taky není zdravá. Ale je nějaká nepříjemná vazbička, takže i ta dáma tam nemusí stát nejlíp. No a Mickey Manning to řeší jednoduše. Dá svého střelce a zahraje střelec C4. Teďka jsem si mohl říkat, možná šance na remizu, už tam jsou nestejné barevní střelci, ale podívejte se, jak tomu bílému ty figurky hrají. Prostě všechny figurky má krásně ve hře a ten černý se tam plácal, až se doplácal někam sem, kde mu ty figurky nehrají. Hrozí G6. G6 je nepříjemná hrozba, protože kdybych třeba zahrál nějaký A6, tak může přijít G6, vezmu, a když to vzal takto, tak to vezme a to už je docela nepříjemný, když to nejde. Ta aktivita toho bílého musí být prostě výrazná, protože má lepší figurky. Takže jsem zahrál G6. Takže jsem na G6. Vzetí. A jaký tak si myslíte, že by zahrál ten bílý? Dáma D7. Dáma D7 je krásný tah, kde ta dáma se dostává se do tábora černýho a je zlé. Je zlé a rozhoduji se dát zadarmo pěšce za nějakou aktivitu, doufám v nestejnobarevné střelce. Asi nejlepší bylo tak na D5 a dát tohoto pěšce, ale to už se opravdu špatně počítá a tak přišlo střelec D8 a střelec B6. Dáma C7, dáma D5, samozřejmě dámy měnit nechce a jenom se můžeme dokonce podívat, jak ta partie dopadla. Bylo to už potom takové žmouvání, kdy mě velmistr krásně užmoulá. Máte pěšce méně, stojíte hůř a jenom doufáte, že se splete, ale to je právě síla velmistrů a těch silnějších hráčů, že oni, když už mají tu šanci vyhrát, tak vyhrají a budou vás hrát opatrně, nebudou nikam spěchat, nedovolí vám žádnou akci, žádnou protihru a prostě vyhrajou. A je jim jedno, jestli budou hrát 50 tahů nebo 80 tahů, prostě vyhrajou. A vidíte, že ten černý je tam nějak sfackovaný, všechno se na něho valí a partie už dlouho nepokračuje. Ještě bláznivý pokus zahrát A1 dáma, ale po sf5 jsem se vstal. Krásná partie, sympatický hráč a samozřejmě lepší hráč. Proč jsem prohrál a proč chci ukazovat ty naše partie? Protože i takto ukážu možná tu vaši partii, že když víme, co máme hrát a když známe ty pozice, tak asi umíme hrát možná šachy, kterým rozumíme. Po dáma E2 jsem vůbec nechytl pozici a vůbec jsem nevěděl, jak stavět figurky, jaký mít plán, jaké figurky měnit a prostě měli se hrát šachy na férovku. Hrát šachy na férovku, to je jako jít do boxu s profesionálním boxerem a zahrát si s ním dobrý box, prostě nejde to. E5 už je hodně závazný. A největší chyba byla, že jsem zahrál podle mě jezdec C6, jezdec A5 a vrcholem toho všeho bylo, že jsem vzal na B3. A někde tady prostě jsem se dostal do bezperspektivní pozice, kde jsem jenom mohl čekat, jestli se náhodou ten bílý nespete. Tohleto jsou ty naše vaše partie, já věřím tomu, že to jsou šachy, kterým budeme rozumět a proto bude dobré, když mě pošlete vaši partii. Jo, chtěl jsem říct, že tahle partie se hrála v Ústí nad Labem, takže ne náhodou, tady je pozadí mostu s Ústí nad Labem, zdravím do Ústí nad Labem a samozřejmě, kdo mě bude chtít napsat, poslat vaši partii, tak mi to pošlete na e-mail
Tu fotku jsem tam dávat nechtěl, chtěl jsem tam dát ten text, takže mě to pošlete na e-mail. Kdyby to šlo, tak v souboru CBHPGN, abych to nemusel přepisovat. Když to nepůjde, tak já to nějak přepíšu. Lepší bude poslat třeba 3, 4, 5 partií, protože když mě pošlete tu vaši nejlepší partii, tak a bude to bez chyby a bez zaváhání, tak co já tam ukážu, jak jste hráli skvěle, ale je potřeba poslat třeba víc partií, abych viděl, co tam děláte typického slabého a co vás brání v tom, abyste vystoupali o patro výš. Tak jo, tohle to byla krátká partie, krátké video. Ta moje partie tam byla na ukázku jenom proto, abyste se nebáli poslat vaše partie, protože všichni to hrajeme stejně. A nechtěl jsem říct stejně špatně, ale všichni to hrajeme stejně průměrně a jediná cesta, nebo nejlepší cesta, jak se zlepšit, je pochopit sám sebe, vědět, co děláme špatně a na těch svých chybách se zlepšit tak, aby ta příští partie byla lepší než ta poslední. Takže od toho může být zajímavá tahle ta minisérie. Jsem zvědav, kdo mě pošle partie a které partie dám do videa. Jestli těch partií přijde hodně, tak vyberu jenom pár partií, ale všem předem děkuju a každému pošlu za poslanou partii nějaký dárek. Tak to je všechno, těším se na vaše partie, těším se s vámi dále na kanále YouTube, věřím tomu, že se vám tento kanál líbí. Děkuju za každý like, dislike, komentář, určitě se podívejte na náš nový anglický kanál Royal Chess. Na Royal Chess nám můžete dát odběr, like, dislike, nebo můžete říct svým kamarádům, že je tady něco novýho. Společně chceme dělat ty šachy zase o trošku krásnějšími a já věřím, že to dokážeme. Děkuju za to, že tvoříme jednu velkou šachovou rodinu a těším se na vás zase někdy příště na kanále YouTube. Čau, čau, čau. A už možná to bude s vašimi partiemi. Tak jo, to je dneska všechno. Mějte se fanfárově a někdy příště. Ciao.